get a lot out of this sermon. A i když jste svobodní, tak prostě jenom se nevypíněte, ale můžete hodně získat z tohoto kázání. But I'm also going to preach what I could call part 2 of last night. A budu kázat tak trošku o něčem, co bych mohl nazvat druhá část včerejška. So Genesis chapter 5. První Mojžíšova 5. kapitola. In America, there's a television show. It's gone around the world. I bet there's a Czech version of this. There is? Yeah. V Americe začala soutěž, která se rozšířila po celém světě a je i česká verze této soutěže. Called Survivor. A jmenuje se to Kdo přežije. Right? They put 12 people or 16 people Kdy je těch 16 lidí, oni vyberou into a difficult situation. a postaví je do těžkých situací. They have to go through events. Musí projít různými výzvami. One by one they're voted out. A jeden po druhém odpadají. And the winner, A vítěz, the one who survives, ten, kdo přežije, can maneuver through the obstacles of life. který prošel těmi těžkostmi života, They win the big prize. tak vyhraje velkou cenu. We need to be survivors in life. A my musíme být přeživší v životě. Especially when it comes to marriage. A zvlášť, když se jedná o manželství. I was reading an article, I could not believe it. A četl jsem článek, kterému jsem ani nemohl věřit. In Mexico City, V Mexico City they have a very high divorce rate. je tam hodně velká rozvodovost. Good Catholic people. Dobří katoličtí lidé. I grew up Catholic, so don't get nervous. Neobvinuju katolíky, nebuďte nervózní. But right there, you know, they have high divorce rates. Ale je tam hodně velká rozvodovost. The mayor of Mexico City Takže ta většina v tom Mexico City wants to make marriage licenses renewable. chce, aby byly ty lekce od těch manželských kurzů. Or you get married, Když se třeba vezmeš s you're někým married for 2 years. a jste spolu 2 roky. If you do not renew this, Pokud toto neobnovíš, the marriage just expires. tak potom tvoje manželství vyprší. Like a driver's license. Stejně jako řidičák. You get a driver's license, you have to renew it every so often, right? Řidičák musíš po určité době obnovovat. How many know that's crazy? Kolik lidí ví, že to je bláznoství? We can be survivors in life. Můžeme být přeživší v životě. Life is more than a Kodak moment. Život je víc než jenom Kodak moment. Kodak is a film and a camera company that actually is in bankruptcy right now. Kodak, to je společnost, která vyrábí foťáky a ty filmy. And they did a very major campaign and they called it the Kodak moment. A oni udělali obrovskou kampaň a nazvali to Kodak moment. This would be the wedding. Byla by to svatba, Where the bride is crying, hugging her father. kdy ta nevěsta pláče a objímá svého otce. And you capture it on film. A ty to vyfotíš. That's a precious moment. To je drahocenný moment. It's the 2-year-old boy with cake smeared all over his face. Je to ten 2letý chlapec, který má ten dort rozmazaný po celém obličeji. That's a Kodak moment. To je Kodak moment. It's when you graduate and you receive that diploma and you're finally done with your studies. Je to chvíle, kdy maturuješ a dostaneš ten diplom a konečně ukončil studia. That's a Kodak moment. To je Kodak moment. But life is not a Kodak moment. Ale život není jenom Kodak moment. It has those moments. Má tyto momenty, But none of us can look and take a single momentary look at someone's life and know all about them. ale nikdo z nás se nemůže podívat jenom v těchto chvílích na život někoho a vědět všechno o něm. We're going to read about Adam and Eve. Budeme číst o Adamovi a Evě We know a lot about them. a víme hodně o nich. And we're going to understand some things. A budeme se snažit porozumět nějaké They věci. were survivors. Oni byli přeživší. In Genesis chapter 5, V 1. Mojžíšové 5. kapitole beginning in verse 1, začneme v 1. verši. it says, "This is the book of the genealogy of Adam. In the day that God created man, he made him in the likeness of God." Toto je kniha Adamova příběhu. Tenkrát, když Bůh stvořil člověka, učinil jej podle své podoby. He created male and female, and he blessed them, and he called them mankind in the day that they were created. Stvořil je jako muže a ženu, požehnal jim v den, kdy byli stvořeni, jim dal jméno Adam, člověk. Adam lived 130 years and begot sons in his own likeness after his image, and he named him Seth. Když bylo Adamovi 130 let, splodil syna podle své podoby ke svému obrazu a dal mu jméno Set. And he begot Seth, and the days of Adam were 800 years, and so he had sons and daughters. Po plození Seta žil Adam ještě 800 let a plodil syny a dcery. And Adam lived 930 years and he died. Adam žil celkem 930 let a potom zemřel. This is a Kodak picture
of Adam's life. Tohle je ten korakový obrázek Adamova života. If we looked at this, we'd say Adam had a pretty good life. Když bychom se na to podívali takhle, tak bychom řekli, Adam měl docela dobrý život. Created, blessed of God, has a son. Byl stvořený Bohem, požehnaný, měl syna, to je super. But it's not that. Ale to není jenom to. We have an understanding of what happened. Musíme pochopit, co se stalo. And let me just first say that, you can go through things in life that you didn't plan on. A můžeme v životě procházet různými věcmi, které jsme ani nenaplánovali. People, you're going to go through things in life. Lidi budou procházet věcmi v životě, That you're not going to think that in 1 or 2 or 3 years these things will happen. ani jsme si nemysleli, že třeba za rok, za 2 nebo za 3 se tyto věci stanou. And these events, some of them will try to define you in life. A některý z nich se tě budou snažit podvést v životě. They will try to leave a mark on you. Budou se snažit tě nějak označovat, That make you have to live as if that is all there is to že life. musíš žít určitým způsobem, jako kdyby toto bylo všechno ve tvém životě. Let's look at 3 that happened to Adam and Eve. Ale podívejme se na to, co se stalo Adamovi a Evě. One, we read of their failure. Jednou můžeme číst o jejich selhání. Genesis 3 and verse 6, we looked at this yesterday. První Mojžíšova 3. kapitola, 6. verš, na to jsme se podívali včera. Eve takes of the, she sees that the tree is good for food, pleasant to the eyes, and desirable to make one wise. She took the fruit and she ate it. She also gave it to her husband, and he ate it. Když tedy žena viděla, že onen strom je dobrý k jídlu a lákavý na pohled, strom žádoucí k nabití rozum, vzala z jeho ovoce a jedla, dala i svému muži, který byl s ní, a také on jim. This is the great original sin. Tohle je velký originální hřích. This is exactly what God told them not to do. Tohle je přesně něco, co jim Bůh řekl, aby nedělali. And yet this is what they get involved in. A toto je něco, do čeho oni se zapojili. This is not an excuse for sin. I'm not trying to justify it. Toto není výmluva pro hřích a nesnažím se to ospravedlnit. But in life, you are going to fail. Ale v životě kolikrát selžeme. We sang that song this morning that you still love, even when I fail you, you still love me. Zpívali jsme dnes ráno píseň, že i když selžu, tak mě miluješ. In life, you're going to fail. V životě kolikrát selžeme. Peter failed. Petr selhal. Jesus said, "Oh Lord, I'll never deny you." Řekl Ježíšovi, Pane, nikdy tě nezapřu. Says before the rooster crows, you'll deny me 3 times. Ale Ježíš mu říká, dřív než kohout zakokrhá, 3krát mě zapřeš. David was a man after God's own heart. David byl muž podle Božího srdce. And we read of him committing adultery. A čteme o něm, že spáchal smilstvo. And then murder to cover up the A adultery. potom zabil toho muže, aby přikryl to smilstvo. He also gets involved in other things. A byl zapojený do jiných věcí. Numbering the people of God. Že se četl Boží lid. And so we have to understand Takže musíme pochopit, that in life you're going to have to deal with your failure. že v životě budeme muset jednat se svými And selháními. very possibly failures of others. A hodně pravděpodobně i se selháními ostatních. In marriage, this is obvious. V manželství je to jasný. Your failure becomes your spouse's failure. Protože tvoje selhání se stává selháním i toho druhého. But this is true also in the church. Ale také je to pravda v církvi. This can be true in business. Může to být pravda v This can podnikání. be true in all sorts of other areas of life. A ve spoustě dalších oblastech života. And this does not mean that failures don't come with hurts and problems. A neznamená to, že to selhání nepřichází s problémy a s určitým ublížením. But you have to have a willingness to work through them. Ale musíme mít tu ochotu propracovat se skrz to. You know, my pastor one time, Můj pastor jednou he was doing a Sunday school on families. dělal nedělní školu pro ty rodiny. And as he's doing a Sunday school on families, he asked the people, what is the most important word in the first 2 years of marriage? A tak se jich zeptal, jaký je nejdůležitější slovo pro první 2 roky manželství. People said love. Lidi říkali láska, He said no. řekl ne. They came up with all sorts of different answers A přišli s různými dalšími odpověďmi. that ranged from all, just all kinds of answers. And he said, no, the most important word in love. A ať už přišli s jakýmkoliv slovem, tak on řekl, nejdůležitější věc v tom manželství, Especially in the first 2 years, zvlášť v prvních 2 letech, is forgiveness. je odpuštění. Because you have to adjust. Protože se musíš přizpůsobovat. You get married, Ty se oženíš and you're going to find out that person wasn't quite exactly what you thought they were. a zjistíš, že ten člověk není úplně přesně to, co jsi čekal, že je. I'm not saying that's bad.
Nemluvím o tom, že je to špatně, but often, I've married people, ale mluvil jsem s ženatými lidmi and you talk to them. a ty s nimi mluvíš. You understand? Chápeš to? Jo. No, they don't. Ne, oni to nechápou. You explain to them something. Ty něco vysvětlíš. You understand? Oh yeah. Chápeš to? Jo. And then you can't, they're there, but they're not there. A víš, že tam jsou, ale přitom tam nejsou. Their brain is in a different place. Jejich mozek je úplně na jiném místě. And then they get married. A potom se vezmou And then they begin to realize. a začnou si uvědomovat, they're not perfect. Že nejsou dokonalí And their spouse is not perfect. a jejich partner není dokonalý. And I'm not justifying this. A znovu neospravedlňuji to. If you sin, Pokud se hřešíš, okay, there's penalties, there's consequences. tak je určitá cena nebo ten následek toho. You will have major problems. Budeš mít velký problém. I have two friends Mám 2 přátelé, that committed adultery. kteří spáchali Their cizoložství. marriages survived. Jejich manželství přežilo, It was very, very painful. ale bylo to hodně bolestivé. There were great consequences A byly ty velký důsledky toho. in the children, Na dětech, in their marriage, in v jejich their own manželství, lives, in v their jejich životech, physical bodies. v jejich tělech. There's consequences, Jsou důsledky, but you can survive. ale můžeš přežít. Adam and Eve both sinned. Adam s Evou oba se hřešili. They're both not perfect, Oba nejsou dokonalí, and yet their marriage could survive. ale i tak jejich manželství přežilo. Another issue that we see with Adam and Eve is they had a financial setback. Další věc, kterou vidíme u Adama a Evy, že měli finanční problémy. Adam has a dream job. Adam měl práci snů. Right? He's working for the Lord. Pracuje pro Pána. Right? It's a good job. To je dobrá práce. He has a nice place to live. A má nádherný místo, kde může žít. And then he loses that. A potom to ztratí. In America, when they settled the United States, V Americe, když byly založeny Spojené státy, many of the cities, the dividing line in the city was the railroad tracks. hodně z těch měst mělo tu cestu, která to rozdělovala, a to byla ta obchodní cesta. One side of the railroad tracks was the rich people. Jedna ta strana na té cestě byla bohatá, tam žili bohatí The lidé. other side of the tracks were the poor people. A druhá strana té cesty, tam žili chudí lidé. Adam is living in the best place in town. Adam žije na tom nejlepším místě ve městě. It's paradise. It's Garden of Eden. Ráj, Edenská zahrada. Right? And he loses that. A ztrácí to. And they're forced to move to the other side of the track. A musí se přesunout na tu druhou stranu. There's this setback. A je tam ten pokles. And we're in the midst, thank God we're beginning to come out of it, but of a financial turn down, right? A my jsme kolikrát v těch finančních zlomech, díky Bohu, že z toho dostáváme ven. Genesis 47:15. 1. Mojžíšova 47, Money failed. 15. kapitola, že peníze selhávají. This is an economic turn down. A to je ekonomický obrat. I have this from the Irish Examiner. Slyšel jsem o irským inspektorovi. It says that in the marriage counseling people, A řekl, že v té poradně pro manžele that 25% of marriages 25% z těch manželství, that are having trouble který mají problémy, are having trouble because of money. mají problémy kvůli penězům. There are 3 major issues that couples have marriage arguments. Jsou 3 hlavní věci, kvůli kterým jsou problémy v manželství. Sex, children and money. Sex, peníze a děti. There's 3 top reasons why couples argue. Jsou to 3 největší důvody, proč se páry dohadují. And so here the Irish Examiner says that the divorce rate is going up. That 1 in 4 couples that have problems over money setbacks. A tento inspektor řekl, že jeden ze 4 párů, který mají problémy v manželství, má problém kvůli penězům. You know, there's a thought in life. Je taková myšlenka v životě, That it should always get a little better. že by to vždycky mělo být trochu lepší. Right? We should get it. Our parents they were coming out of the war and they were able to work a little bit. They made it better for us, and we're to make it better for our children. Naši rodiče si prošli válkou a udělali to pro nás jednodušší a my budeme pracovat a bude to lepší pro naše děti.
It's just always supposed to get better. Takže by se to vždycky mělo zlepšovat. But life is not just a line that goes up. Ale život není jenom ta čára, která jde pořád jenom nahoru. And this can happen in finances. A to se může stát ve financích. There can be something that will cause it to turn down. Můžou tam být někdy ty pády. In Genesis 47, this had nothing to do with any fault of any particular person. První Mojžíšové 47, to nebylo spojeno s nějakou chybou, anebo s přímo nějakým člověkem. Just an economic turn down. Prostě jenom ekonomika padla. In Adam and Eve's case, this had to do with their own bad decisions. V případě Adama a Evy je to propojeno s jejich špatným rozhodnutím. I've seen couples get themselves in horrible debts. Viděl jsem pár, jak se vrhali do hrozných dluhů. Especially if they bought something right at the top of the market. Zvlášť, když si koupili úplně něco, co je nejdražší na trhu. And now it's turned down. A teď se to všechno padlo. And the apartment they bought for 200,000 euros is now worth 78,000. A byt, který koupili za 200 000 euro, teď má hodnotu 78 000. I have friends in America. Mám přátelé v Americe, Friends in Europe. přátelé v Evropě. This happened to them. A toto se jim stalo. They owned things now that they couldn't pay for. Vlastnili věci, které teď nemůžou zaplatit. They thought it would just go up. Mysleli si, že to všechno jde nahoru, Now it's dragging them down. ale teď je to stahuje dolů. This can affect especially marriage. A tohle ovlivní zvlášť manželství. Money problems. Problémy s penězi. Pressure comes upon the family. Tlak, který přichází na tu rodinu. They've had to struggle now. A teď musí bojovat s tím. They used to have it good. Bylo to jednou dobrý, But now it's more of a fight. ale teď je to víceméně bitva. And then we see also that they had children problems. A taky vidíme, že měli problémy s dětmi. There was a comedian in America. Byl jeden komik v Americe. He said, I have two lovely children A řekl, mám 2 nádherné děti. and another child. A ještě jedno dítě. Adam and Eve could have said that. Adam s Evou to mohli říct. We read in Genesis chapter 4 První Mojžíšové 4. kapitole čteme, that they have two boys. že měli 2 kluky. They have a boy named Cain Měli Kaina and they have a boy named Abel. a měli Abela. And these two boys one day get into a fight. A jednoho dne ti kluci prostě se dostali do sporu. And one kills the other. A jeden zabije druhého. Now this is two problems in one. A to jsou 2 problémy v jednom. It can be very difficult to lose a child. Může být hodně těžký ztratit dítě. Before I was a Christian, Předtím, než jsem byl I křesťan, played in a rock and roll band. jsem hrál v rockové skupině. After I became a Christian, Potom, co jsem se stal křesťanem, the drummer of that band, bubeník té skupiny, I was talking with him, trying to bring him to Jesus. mluvil jsem s ním a snažil jsem se ho přivést k Ježíši. He had two beautiful boys. Měl 2 nádherný kluky. They're just very nice looking boys, very well behaved, very. Byli to dobře zlížející chlapci a dobře vychovaní. 7 years old. 7 let. The oldest one Ten nejstarší developed a rapid form of cancer and died. Dostal rakovinu a zemřel. Very tragic. Hodně tragický. I waited, lots of people were calling him. I waited a few weeks. I called him 6 weeks after his son died. Hodně lidí mu volalo, ale já jsem trochu čekal a zavolal jsem mu 6 týdnů potom, co ten chlapec zemřel. And his wife answered the phone A jeho žena zvedla telefon and said that he didn't live there anymore. a řekla, že už tam nežije. Their marriage broke up Jejich manželství se rozpadlo. over the issue of losing a son. Kvůli tomu problému ztráty syna. The other side of this Druhá strana is tohoto when you have a son that is a rebel. je, že když máš syna, který je rebel. Now they have a son that is a murderer. Oni mají syna, který je teď vrah. And today he would go to jail. V dnešní době vyšel do vězení. This would be a major. Parents would feel the pressure of that. A rodiče by cítili tlak toho. They'll feel the shame of that. Cítí stud kvůli tomu. This can desperately affect marriages. A to může hodně ovlivnit manželství. Often, then they begin to play the blame game. A potom se snaží hrát tu hru na obviňování. Well, if you, Jo, kdyby ty. yeah, I did, but you didn't. Jo, já jsem to udělal, ale ty ne. And the argument comes over the children. A přichází ta hádka kvůli dětem. And one of these issues A jeden z těchto problémů can destroy a marriage. může zničit manželství.
When someone fails, Když někdo selže, when there's sin or a moral failure, když je ten hřích nebo morální when selhání, there's a financial setback, když je ten finanční when problém, there's problems with the children. anebo když jsou problémy s dětmi. And Adam and Eve had all three. A Adam s Evou měli všechny tři. And yet they were survivors. Ale i tak byli přeživší. We read this, Čteme to? God blessed them. Bůh je požehnal. They have Seth. Seth was born after Cain had killed Abel. Měli Seta, který se narodil potom, co Kain zabil Abela. They were able to survive this Byli schopni to přežít, because they kept some things alive. protože udrželi některé věci naživu. One thing they kept alive was their relationship with God. Co udrželi naživu, byl jejich vztah s Bohem. When I was young, married, Když jsem byl mladý a I ženatý, think I was married about 8 months. byl jsem ženatý zhruba 8 měsíců. Pastor Mitchell came, Pastor Mitchell přišel preaching a conference. a kázal na He konferenci. made a statement. A udělal takový stanovisko. Didn't understand it. Nechápal jsem to I almost didn't agree with it. a skoro jsem s tím ani He nesouhlasil. said, you're not going to be able to say, look at your spouse and say, I love you, A řekl, nebudeš schopný se podívat na svého partnera a říct, miluji tě and mean it, a myslet to tak. until you've been married 15 years. Dokud nebudete spolu 15 let. I've been married 8 months. I'm looking at my wife. I'm thinking, I love her. Jsem ženatý 8 měsíců, podívám se na svou ženu a říkám, miluji tě. But what he meant by that Ale co ti myslel, is those are feelings. je, že to jsou pocity. True love is going to survive Skutečná láska přežije the terms of life. ty zvraty života. And when you're married more than 15 years, you've gone through at least 1 or 2 terms of life. A když jsi ženatý víc než 15 let, tak jsi aspoň prošel jedním, dvěma těmi zvraty v životě. Because life is going to give you these whether you want them or not. Protože život ti to přinese, ať už chceš nebo ne. So you're going to have to keep some things alive. Takže budeš muset některé věci udržet naživu. One of the issues I believe God could say he blessed Adam is that Adam kept his relationship with God. A jedna z těchto věcí, kterou věřím, že Adam mohl říct, je, že udržel svůj vztah s Bohem. You know, sometimes I think we get the picture that he's removed from the garden and that's the last time he has any dealings with God. Můžeme si kolikrát myslet, že když byl vyhozen z ráje, tak to je poslední věc, kterou měl společnou s Bohem. But that's just not true. Ale to není pravda. We read in Genesis 3:26. První Mojžíšové 3. kapitole 20. Ve 4. kapitole 26. verši. As for Seth, to him was born a son, and he named him Enos, and men began to call upon the name of the Lord. Také Setovi se pak narodil syn a dostal jméno Enoš, člověk. Tehdy začalo vzývání Hospodinova jména. What this is that as now Seth is having children and the world is beginning to be populated. Co to znamená, je, že teď Set měl i to dítě a ten svět začal být zalidňován. They're going to have some kind of organized worship. A budou muset mít nějakou organizovanou chválu. You know, if you're the only family Pokud jsi ta jediná rodina on the earth, it would be kind of easy to just get everybody together, right? na světě, tak je nějak jednoduchý prostě se tak sejít. But now there's coming many families. Ale teď se stává hodně rodin. And so now they've made a decision to organize worship. A oni udělali rozhodnutí, že zorganizují chválu. It is with no doubt because Adam was the oldest. A není bez pochyb, protože Adam byl nejstarší, That he then would be the spiritual leader. že on by nebyl ten duchovní vůdce. We also read that men began to call upon the name of the Lord. This has to do with prayer. A čteme to, že člověk začal vzývat Hospodinovo jméno, to je propojeno s modlitbou. We can read on that the Bible talks about in chapter 5 there a man named Enoch. A můžeme číst dál v 5. kapitole, že byl muž, který se jmenoval Enoch. And he's a man who prayed. A on je muž, který se modlil. And so as you begin to find out, Adam was still alive when Enoch was alive. A v té době, kdy žil Enoch, ještě Adam pořád žil. Or his spiritual influence because he kept a relationship with God. Kvůli jeho duchovnímu vlivu, protože on udržel vztah s Bohem. Listen to me, whatever happens in life, Cokoliv se stane v životě, you may fail. můžeš selhat. Others may fail you. Ostatní můžou zklamat tebe. You may go through
difficult financial times. Můžeš projít těžkými finančními časy. You may have problems in your family. Můžeš mít problémy v rodině. You may have difficulties of life. Můžeš mít těžkosti v životě. Keep your relationship with God alive. Ale udrž svůj vztah s Bohem naživu. You've got to pray. Musíš se modlit. Read your Bible. Čti svou Bibli. Come to church. Choď do církve. Keep your heart before God open. Udrž své srdce před Bohem otevřené. One horrible thing I've seen through the years. Jedna hrozná věc, kterou jsem viděl As soon přes as ty there's léta, a problem, je, že kdykoliv je tady problém, people begin to crawl away into a private little cave, spiritually speaking, and hide. lidi se snaží skrýt sami před sebou a schovávají se do toho duchovního hrobu. They don't come to church. Nechodí do They církve, don't pray. nemodlí se, Read their Bibles. nečtou They Bibli, have no relationship with God. nemají žádný vztah s They Bohem blame a difficulty. a obvinují ty těžkosti. And they say, you don't understand. A říkají, ty to nechápeš. I've been through some difficulties. Prošel jsem některými těžkostmi. If you had met Adam in Pokud bys potkal Genesis Adama chapter v 1. Mojžíšové 5.5, you'd kapitole, say he didn't understand řekl bys, nechápal. because of the Kodak moment. Kvůli tomu Kodak momentu. But he understood better than we could imagine. Ale on to chápal líp, než my si dovedeme představit. He kept his relationship with God. Protože udržel svůj vztah s Bohem. You've got to keep a relationship with God. Musíš udržet svůj vztah s Bohem. Say, but I failed. Ale říkáš, ale já jsem I selhal. struggled. Měl jsem těžkosti. Ready? The question we all ask, why did that happen? Ta otázka, kterou se všichni chceme zeptat, je, proč se to You stalo? ever ask God that and not get an answer? Požádal jsi někdy Boha o tuto, zeptal se z Boha někdy tuto otázku a neodpověděl? We'll get answers, but maybe not even here. Dostáváme odpovědi, ale možná ne tady. You've got to keep a relationship with God. Musíš udržet svůj vztah s Bohem. Adam was blessed Adam byl požehnán, because he kept a relationship with God. protože udržel svůj vztah s Bohem. I understand he failed, A chápu, že selhal, but he was able to do that. ale byl ochotný to udělat. He lived, if you do follow this through, he lived until the days of Melchizedek. Pokud bys si následoval, Methuselah. pokud bys následoval ten jeho život, tak on žil až do doby Metusaléma. He lived a long time Žil dlouhou dobu and had a great influence a měl velký vliv because of a relationship with God. kvůli vztahu, který měl s Bohem. He also kept his marriage alive. Taky udržel své manželství naživu. Listen, you can go through things. Můžeš procházet věci. And the term in our generation is we grew apart. A termín naší generace je, že rosteme tvrdě. I got this from a Canadian newspaper. Mám tenhle článek z kanadských novin. It says the concept of growing apart is understood by marriage therapists. A říká, že ten koncept toho rozdělení, toho samostatného růstu, it talks about emotional distance between two married people. a mluví se tu o určité o emocionální vzdálenosti mezi dvěma lidmi. And what happens is this begins to become a cycle. A co se stává, že je z toho takový kruh? There's emotional distance. Že je tam ta emocionální There's vzdálenost, a problem. je tam problém, There's more distance. je tam další Another vzdálenost, problem. další problém, More distance. větší And vzdálenost eventually they just divorce. a nakonec se jenom rozvedou. And these not Christian people, A tito nekřesťanští lidé they say here are the signs. řekli, ale tady jsou ty znamení. Criticism, Kritika, contempt, odsouzení, defensiveness, ta obranost and putting up a wall. a tím, že si stavíme zeď. He said the article went on to say if you have any of those, A řekl, pokud máš něco z toho, get help for your marriage. tak získej pomoc pro své manželství. These are not Christian people, but Tohle they nejsou say křesťané, your marriage can survive. ale říkají, tvoje manželství může You přežít, gotta keep the relationship alive. ale musíš ten vztah udržet naživu. Adam and Eve did. Adam s Evou to udělali. They were able to go on and have more children. Byli schopni jít dál a mít víc dětí. Adam didn't blame Eve, Eve didn't blame Adam. They didn't go to separate parts of the earth and sit there and pout. Adam neobvinoval Evu, Eva neobvinovala Adama a neodešli od sebe na každý na jiný konec světa. And let me just add this. I understand the audience we're in, but A chci tohle přidat.
It is estimated that 20% of marriages have no physical intimacy. 20% manželství nemá žádnou fyzickou intimitu. These are two major reasons. To jsou dva hlavní důvody. One is pornography. Jeden je pornografie The other is emotional hurts. a ten další je emocionální ublížení. If you're having problems in that area, Pokud máš problémy v této oblasti, you need to get help. tak musíš získat pomoc. Because a healthy marriage, Protože zdravé manželství, let's be honest, buďme okay? upřímní, That's what marriage is. It's announcing to the world who you're going to sleep with, right? to je manželství, je to, že oznamuješ světu, s kým budeš spát. Je to tak? I know it's not all there is to marriage, but that is part of it, isn't it? Vím, že to není hlavní věc toho manželství, ale je to součástí toho. We're going to move on real quickly, but if you have a problem in that area, you need to get help. Ale pokud máš problém v nějaké z těchto oblastí, potřebuješ pomoc. Because that's part of a healthy marriage. Protože to je součást zdravého manželství. They raised children. Vychovali děti They went on in life. a šli dál životem. One of the saddest things A jedna z nejsmutnějších věcí is people who have a tragedy in their life, jsou lidé, kteří mají tragédii v životě and that's where their life stops. a to je tam, kde jejich život se zastaví. I've seen people, Viděl jsem lidi, they have a tragedy and every other conversation they go back to that year. a potkala je tragédie a v každém rozhovoru se vrací zpátky k tomu roku. I have one relative in her, she had a tragedy in 1981 and it's her life stopped in 1981. Mám jednu příbuznou a v roce 1981 se jí stala tragédie a její život se zastavil v tom čase. It's 30 years later. O 30 let později. And every other conversation goes back to that. A každý další rozhovor se vrací zpátky do toho času. She cannot go beyond. Nemůže jít dál za to. Her life ceased at that moment. Protože její život vidí to jako tu koncovou She část. still lives, Ona pořád žije, works, pracuje, but emotionally, ale emocionálně she couldn't go on. nemůže jít dál. Life goes on. Život pokračuje. You failed. Ty uděláš chybu Life goes on. a život jde dál. Get right with God. Jenom prostě naprav všechno s Bohem. Get right with people. Naprav všechno s lidmi Go on. a jdi dál. Those two men I told you about, Ti dva muži, o kterých jsem ti řekl, both committed adultery. oba dva spáchali cizolost, They were able to go on. ale byli schopni jít dál. They made things right with their wives. Napravili všechny věci se svojí They ženou, made things right with God. všechny věci s Bohem They had to make some adjustments in life, a museli se nějak přizpůsobit v životě and they went on. a šli dál. You can go on. Můžeš jít dál. Adam and Eve went on. Adam s Evou šli dál. They were survivors. Byli přeživší. Let's talk about you, Pojďme mluvit o tobě. me. Mě. I've seen people quit because they have a setback. Viděl jsem lidi, kteří přestali jenom kvůli tomu, že propadli. It becomes the defining moment of their lives. Stal se to konečný moment jejich života. They sinned, they failed. Oni zhřešili, udělali chybu, They tried and it didn't work out. zkusili to a nefungovalo to. So now they quit. Takže teď prostě přestali. They're not going to try anymore. Nebudou to už zkoušet. I'm not going to give another effort. Nebudu vyvíjet další úsilí. I'm not going to try and come back. Nebudu se snažit přijít It's zpět. not worth it anymore. Už to nemá cenu. You can come back. Lidi, můžeš se vrátit. You know, God has more than one opportunity. Bůh má víc než jednu příležitost pro tebe. And your failure may surprise you, A tvoje selhání může překvapit tebe, but it doesn't surprise God. ale nepřekvapí Boha. Ecclesiastic is written by Solomon. Kazatel je napsán Šalamonem. In chapter 9, verses 9 and 10. A v 9. kapitole 9. a 10. verš Live joyfully with the wife of your youth. je tam napsáno: užívej život se svou milovanou ženou. All the days of your vain life, Po všechny marné dny svého života. which is given you under the sun. Jenž ti byl darován pod sluncem. This is your portion of life. Toto je kus tvého života. Perform the labor. Perform the labor. This is the labor. Společně s tou prací. Whatever your hand finds to do, Cokoliv tvoje ruka, čehokoliv se dotkne, do it with all your might. dělej to celou svou myslí. Because there's no wisdom in device, there's no effort, there's no Protože není žádná moudrost v rozdělení. in the grave where we're all going. V tom hrobu, do kterého všichni jdeme. In life, V životě you gotta go on. musíš jít dál. If there's setbacks, Pokud jsou tam ty propady. one of the most famous Americans,
Jeden z těch nejznámějších Američanů. is a man named Abraham Lincoln. Je to muž, který se jmenoval Abraham Lincoln. And if you read his life story, A kdyby četl jeho životní příběh, he failed on dělal chyby and failed. a znovu. Ran for political office and failed. A šel do té politiky a znovu selhal. Entered business and failed. A do podnikání a znovu selhal. Got into a relationship and his girlfriend died. A měl vztah se svou přítelkyní, ona zemřela. But he went on. Ale šel dál. He got married. Oženil se. He kept running for office. A pořád šel dál. And eventually became president of the United States. A nakonec se z něj stal prezident Spojených států amerických. Possibly one of the most influential men. A byl to jeden z nejvlivnějších mužů. As he was president in one of the most important times during a civil war. A byl prezidentem v té nejdůležitější době té civilní války. Because he didn't quit. Protože nepřestal. You have to keep fighting. Musíme pořád bojovat. Now, I hate to tell you, but life's a struggle. Nerad ti to říkám, ale život jsou těžkosti. There was an American actor. Byl americký herec He said a great quote. a řekl hodně dobrou He věc. said, life is hard, Řekl, život je tvrdý, but it's harder if you're stupid. ale je tvrdší, pokud jsi blázen. Life is hard. Život je těžký, You gotta deal with it. nemůžeme s tím nic udělat, We can win. ale můžeme If zvítězit. you will commit with your husband and wife. Pokud se oddáš svému muži a své ženě, I'm not gonna fight you. nebudu s tebou You're bojovat. not gonna fight me. Ty nebudeš bojovat se We're mnou, gonna go out and fight and make our way in the ale world. půjdeme a budeme bojovat společně a budeme vítězit. Not fight with everybody in the world, Ne bojovat se všemi ve světě, but we're gonna struggle together. ale budeme bojovat spolu. We're gonna go through some difficult times. Projdeme těžkými We're časy, gonna go through it together. půjdeme skrz ty časy spolu. When my wife and I moved to Lithuania, Když jsem se svou ženou přestěhoval do Litvy, we made an agreement. tak jsme udělali tak jsme se shodli, We are both not going to be depressed on the same day. že nikdy nebudeme mít depresi oba dva ve stejný den. We've had some tough days. Potkali jsme určitý tvrdý dny Her toughest day, a její nejtvrdší den our car was broken. je, kdy naše auto nejelo It was minus 28 degrees. a bylo minus 28 stupňů She's taking a shower, a ona se sprchuje, getting ready for church, připravuje se do církve and our water freezes. a ty trubky zamrzly, No more water. takže žádná voda. She's got long blonde hair. She had just put shampoo in her Má hair, dlouhý blondětý vlasy a zrovna si našamponovala and vlasy. there's no water to take the soap out. A neteče žádná voda, aby si vypláchla ten šampon. The house is freezing cold. V domě je úplná zima, The mrzne. car is broken. Auto nejede. It's a bad day. A je to špatný den. My worst day was actually one of my birthdays. Jeden z mých nejhorších dní byl jeden z mých I narozenin, lost my keys in 7 meters of water. kdy jsem ztratil klíče ve vodě. My car is, you know, my birthday's in the summer, and we were at the lake. A bylo to léto, byli jsme u jezera I can't open my car. a nemůžu otevřít auto. I can't go home. Nemůžu jít domů I don't know what we're gonna do. a nevím, co budu dělat. Frustrating moments. Byl to frustrující moment, But we would encourage each other. ale povzbuzovali jsme se. We got the soap out of her hair. Dostali jsme šampon z jejich vlasů, Got some new keys. objednali jsme nový We klíče survived. a přežili jsme. We to live another day. Tím, že jsme šli dál. Paul tells Timothy, Pavel říká Timoteovi, 1 Timothy 6:12, fight the good fight of faith. 1. Timoteova 6. kapitola 12. verš, bojuj dobrý boj víry. Adam and Eve I surrendered. Já se podávám. Life's hard, Život je tvrdý and I'm stupid. a já jsem blbý. I quit. A končím. We all will be there. Všichni bychom tam byli. Encourage one another. Ale musíme se povzbuzovat. This is why it's good to come to church. Let me just add this. To je proč chci říct, že chodit do církve. Hebrews 10:25. Yeah. Židům 10:25. That you would not forsake the assembling of yourselves Abys together, neopouštěl společná shromáždění, but gather together to encourage one another. ale abychom se spojovali a scházeli se a povzbuzovali se navzájem. Let's talk about the winner. Mluví se tu o vítězích. Adam and Eve were winners. Adam s Evou byli vítězové. They survived. Přežili. I want to tell you about a modern couple. Chci ti říct o moderním pánu. His name was Horatio Spafford. Jeho jméno bylo Horatio Spafford. Horatio Spafford. And his wife's name was Anna. A jeho manželka se jmenovala Anna. Horatio Spafford was a lawyer in the city of Chicago in the United States. A Horatio byl právník v městě ve Spojených státech amerických. He was a Christian. Byl křesťan
He had made he made some money. A vydělal peníze. And he was attending the church of D.L. Moody, who was a very famous preacher. A byl v církvi D.L. Moodyho, je to hodně známý kazatel. Through the 1860s he prospered. A v roce 1860 prosperoval. But in 1870 things began to change. Ale v roce 1870 se začaly věci měnit. In 1870 his son died. V roce 1870 of scarlet fever. zemřel jeho syn. It was 1871. 1871. October 8th. 8. října. The Great Chicago Fire. Velký požár v Chicagu. Horatio had invested his money in real estate. Horatio musel investovat svoje peníze do obnovy. Now he's lost everything. A teď všechno ztratil. It burns to the ground. Všechno to zhořelo. Great Chicago Fire destroyed that city horribly. A velký požár v Chicagu zničil celé město hrozně. He's struggling through this. A on tady tím vším prochází. 2 years later in 1873. O 2 roky později, v roce 1873. With the advice of his pastor. S radou svého pastora. D.L. Moody was going to be preaching in England. D.L. Moody jel kázat do Anglie. With all the events that had happened. I přes všechno, co se stalo. He suggested, why don't you come over? Why don't you bring your whole family over to England? Tak pozval Stefana, aby přijel společně s celou svou rodinou do Anglie. Just get away from Chicago. Jenom aby prostě odjel z Chicaga. Away from the disaster. Pryč z těch pohrom. So in November of 1873. Takže v listopadu 1873. This family is going to leave. Ta rodina má odjet. But because of the fire, Horatio had to stay. Ale kvůli tomu požáru Horatio musel zůstat. He was going to stay 1 week and join his wife and 4 daughters in England. Měl tam zůstat ještě týden a potom se připojit ke své ženě a 4 dcerám v Anglii. November 22nd. 22. listopadu. The ship that his 4 daughters and his wife were on. Ta loď, na které byly jeho 4 dcery a manželka, was hit by another ship. se srazila s druhou lodí And it sank. a potopila se. His wife sent a telegram from England. A jeho žena mu poslala telegram z Anglie, She was saved alone. že ona jediná přežila. His 4 daughters perished. A jeho 4 dcery zahynuly. He immediately leaves for England. Okamžitě odjíždí do Anglie, to join his grieving wife. Aby se připojil k té truchlící ženě. He asks the captain, when we get close to the spot where the ship sank, would you tell me? A řekl tomu kapitánovi lodě, že když se přiblíží k tomu místu, kde se potopila ta loď, aby mu to řekl. So when they get to that place, takže když se dostanou na to místo, captain tells him he goes to his cabin. Kapitán mu to řekne, a on jde do své kajuty and he prays. A modlí se. He wrote a poem. A napsal called It Is Well With My Soul. Napsal píseň, která se jmenuje Je to v pořádku s mou duší. This many years later was set to music and is still sung in churches today. O hodně let později se to zhudebnilo a bylo to dnes se to zpívá v církvi. He joined his wife. On se připojil ke své ženě. And they were survivors. A byli přeživší. They would go on to have 3 more children. Měli další 3 děti. Although one of them would die. I když jedno z nich nakonec zemřelo. They would move to Jerusalem. Jeli do Jeruzaléma. And with families from Sweden and the United States, they founded a institution there. A spolu s nějakými rodinami ze Švédska a z Ameriky tam našli instituci. That began to reach Jews and Muslims for Jesus Christ. Kteří se snažili zasáhnout Židy a muslimy pro Ježíše Krista. He is today buried in Jerusalem. A v dnešní době je už pohřben v Jeruzalémě. His organization won people to Jesus Christ right up until the end of the First World War. A ta organizace získávala lidi pro Ježíše Krista do konce první světové války. Because he wasn't a quitter. Protože on nepřestal. He had all the issues to quit. Měl všechny ty těžkosti, aby řekl prostě končím. He kept fighting. Ale on šel dál a bojoval. He's a survivor. Byl přeživší. Anna's a survivor. Anna byla přeživší. We can win too. A my taky můžeme zvítězit. No matter what you've gone through. Nezáleží na tom, čím procházíš. You can be a survivor. Ale můžeš být přeživší. You can get up and go on for God. Můžeš vstát a jít za Bohem. Say, well, I failed. A říct, ale já jsem selhal.
Jsou problémy, God can help you. ale Bůh ti může pomoci. That does not have to be the defining mark of your life. To nemusí být ta konečná stanice tvého života, God can bless you. protože Bůh tě může Bow požehnat. our heads for just a moment. Pojďme sklonit své hlavy na chvíli. I'm going to do something this morning, Chci udělat něco, but I want to first make an invitation ale nejdřív chci učinit výzvu to people who don't know Jesus. pro lidi, kteří neznají Ježíše Krista. Sin's going to destroy you. Hřích tě zničí. The Bible says all have sinned. Bible říká, všichni zhřešili. And without God in this life, A bez Boha v tomto životě you're going to have some major problems. budeš mít velký problém. This is why divorce rates are reaching 50%. To je proč ta rozvodovost nakonec je 50%. Some places it's even up to 60%. Na některých místech na světě je to i přes 60%. Lithuania, where I lived, 2005, they had the highest percentage of divorces in the European. V roce 2005 v Litvě byla největší rozvodovost v celé Evropě. 55%. 55%. We're talking about a day when people are quitting. Mluvíme o dní, kdy lidi končí. Major issues of life. V těch největších problémech v životě. Becoming very difficult. Kdy je to všechno hrozně těžké. Finances. Hledají odpověď. Children. Děti. Disappointments. Zklamání. There's God in heaven that can help you. Ale Bůh v nebi je ten, kdo ti může pomoct. You are willing Pokud jsi ochotný to come to Him. přijít k němu, He can help you. on ti může pomoci. You have to admit your need. Ale musíš přiznat svou potřebu. God, I need your help. A říct, Bože, potřebuju tvou pomoc. Wonder if you very quickly. Pokud si tady tak rychle, Pastor, would you pray for me? zvedni svou ruku a řekni, pastore, I pomodli need se Jesus za mnou. Christ. Potřebuji Ježíše Krista v mém srdci. Not right with God. Pokud nejsi v pořádku s Bohem, Anyone at all? je tady někdo? Slip up your hand. Tak zvedni svou ruku. Pray for me. Modli se za mě. I need Jesus. Potřebuji Ježíše. I need forgiveness. Potřebuji odpuštění. I need help. Potřebuji pomoc. Maybe you're backslid. Možná si odpadl, God wants to help you. ale Bůh ti chce pomoci. You need to come back to Jesus. Musíš se vrátit k Ježíši. Slip up your hand. Tak zvedni svou ruku. Pray for me. Modli se se mnou. Thank God. Díky Bohu. Someone else listening. Je tady ještě někdo další, You need Jesus. kdo potřebuje Ježíše? Not saved. Pokud nejsi spasen, Join this honest heart. připoj se k tomuto upřímnému srdci. Very quickly. Hodně rychle. Slip up your hand. Zvedni svou ruku, You need Jesus. pokud potřebuješ Ježíše. Before we do anything else, Předtím, než uděláme něco jiného. you lifted your hand. Pokud jste zvedli svou ruku, Would you look at me? můžete se na mě podívat? You mean that? Myslíte to vážně? Would you come? Můžete přijít dopředu. Just kneel down here. Jenom pohledněte tady dopředu Someone's going to pray with you. a někdo se s vámi bude modlit. Pastor. Just come and kneel right here. Jenom přijď sem dopředu. Someone's going to pray with you. I appreciate you coming. Gotta keep the service going. I want to change the call then to Chci prayer. změnit výzvu. Just kneel down. Jenom pohledněte a modlete se spolu. You're saved, Jsi spasen, but maybe you're dealing with a failure. ale musíš jednat s tím selháním. Maybe you're dealing with a financial setback, Možná jednáš s těmi finančními těžkostmi, like most of the world, jako většina lidí na světě, especially in the Western world. zvlášť ta východní Evropa. Maybe you're dealing with problems in your home and your children. Možná máš problémy doma s dětmi, Keep your relationship with God alive. ale udrž svůj vztah s Bohem naživý. Keep your relationship with others in your life alive. Udrž svůj vztah s ostatními naživu. Teenager, Teenageři, keep your relationship with your parents udržte svůj alive. vztah s rodiči naživý. Husband and wife, Manželé a manželky, keep it alive. udržte to naživý. Be a survivor. Buďte přeživší. It's not you against them, it's us against the world. It's not you against them. Není to jenom vy proti zbytku světa a zbytek světa proti vám. We're going to do some things a little different, but let's all stand. Chtěl bych něco udělat. Pojďme všichni These povstat. altars are open. Oltář je otevřený. There's no take time to talk to God in your chair. Můžete přijít do a modlit se. Let's worship God. Pojďme chválit Boha. Sing this song. Budeme zpívat píseň Give Him praise. a budeme stávat Bohu chválit.
pray Nejdřív se chci modlit for those of you who are saved, za ty, kteří jsou spaseni. that your husband or wife are not. A tvůj manžel nebo manželka nejsou. I first want to pray for these. Nejdřív se chci modlit za tyto Is lidi. there anyone here? Je tady někdo? If you come, Můžete přijít dopředu? you're saved. Pokud vy jste spaseni, Your husband and your wife, a husband or wife is not. ale manžel nebo manželka ne. Anyone else? Je tady ještě někdo? I'm going to pray for other people in just a Budu moment. se modlit za zbytek lidí potom, ale teď se můžete vrátit na svá místa, ani ti to lidé přijdou.